Olalala. Yes. Co to bylo? Hej, tak ty jsi teďka normálně utekl hrobníkovi z lopaty, kámo. Právě nastal čas jezdit. Vítejte u nového videa, zdravíme všechny příznivce bikingu, sportu a dobrých časů. Dneska jsme vyrazili s Vencou Kolářem, takže nazdar Vašo. Vítáme tě v dalším videu a pojďte se podívat, jaký kola jsme dneska vytáhli, protože myslím si, že to bude Vašova možná i premiéra na tomhle kole. Ano, já jsem asi jednou zatím na e-bajku nebo dvakrát tady na tomhle, takže uvidíme. Pojď nám ho ukázat. Flotila, jak se patří. Takže já tady začnu přejezdem na moje Norco Sight VLT, ONDRISOV Cannondale Moterra. Takže e-bike v akci. A e-bike v rukou profesora. Vencová hrozba. Gratulace za pěkný kolečko, draku. Kdy rozjedeme hádku, kdo má lepší? To je jasný. Rivalitka. Rivalitka. Kde jsme, borci, dneska? Jsme v lese, máme sucho opět, takže další užívání na trailech. Budeme jezdit nahoru dolů, nejlepší věc, jaro přichází, přátelé. Venci, ještě nám řekni, co to máš za bike. Je to Specialized Turbo Levo. Levo? Levo. Nebo levo, já nevím, jak se jako hodně jezdíš doleva. Tak... Jo. Ten e-bike táhne hodně doleva. No a jsem na to zvědavý, já myslím, že padnou možná nějaký přesřídítkovky dneska, protože fakt, jakoby, když jsem viděl ty skoky, že nejsou úplně malý, tak... Hezky. Snad to půjde, no. Pecka. Mě na tom kole zaujala jedna věc, normálně, tady, jako toto. Jo, což je samozřejmě už asi schovka. Jako jsem tak zjistil jako propálený systém, který už každý zná, já jsem ho neznal, tak mě to natklo. Jinak na pivo, no. Dobrý, tak jo, jdem na to. Jdem to projet? Let's go. Co zkusíme? Zkusíme napřed nějakou rozehřívačku, dáme si na začátek chicken line. Chicken line. Já u chicken line já ji skončím dneska. Tak jo, uvidíme, o co půjde. Ondřej tady jezdil asi minulý týden. My s Vašou moc nevíme. No, tak tady jsou nějaké skočky, začínají. Takový trefovačky příjemný. Jopa. Tady to posíláme už trošku z kopca víc. Hodně dobrý, hodně dobrý. Dopad do klopenky. Tady je nějaký pařez, speciální překážka. Ne moc čekaná. Tady to utlumíme přes zadek. Když se teďka rozjede do takové downhillové pasáže. Trefovačky krátkých dopadů. Moc dobrý, moc zábavný. Tak. Tady jsme moc... Jo, to je tohle. Už si vzpomínám, tady jsem jezdil předloni, nebo kdy to bylo. Hopla. Jo. Dobře. Jo, tak to. Pěkně. Jedi. Ty brečíš. Jak ho to baví to nový kolo, tak brečí. Já taky brečím z těch hran, co jsem tam dával. Co říkám, až se mě brzdilo. No ne, to já jsem se brzdil sám taky, buď v pohodě. Takže dáme si e-bikeový šatl nahoru. To je pohoda mít v kole zabudovanou tu lanovku. Elektrárnu. Takhle to dopadá, když člověk spojí kolo s aplikací, pak se nejezdí a čumí se do mobilu. Jedem. Ach jo, Venc je pan high-tech. Tak to ukáž. Šík na e-bajku. Pěkně. Yes. Ale tohle je jako superovej trail, je paráda, že už máme sucho, tobo, yes. Hopla, tady tahle klopka je trošičku bahnitější, ale na to, jak je to v těch kořenech, tak je to krásně flow. Nemusí člověk ani šlapat a vajda docela jako diktuje. Yes. Trošku bahínka odletělo, kořenová pasáž, posíláky do dálky na brzdy. Drobíček, pěkně. A pojď, hul to! Jo! Ježišmarja. Tak teď jsem málem vyletěl. Step-up, na který není rychlost teďka. Jo. Přepal. Tak to byla divoká jízda ke konci teda docela. Musím říct. Takže Vance zjistil na své aplikaci, že skočil 24 skoků a jeden skok měl dokonce 6 metrů, z čehož absolutně vyvozuju, že musel někde dát brutální přepal, protože tam žádný 6-metrový skok nebyl. Ale i tak cením. Tak teď si zkusíme trošku jinou variantu. Je tady taková víc skokovější pasáž. Jsou tam takový dlouhý trfovačky. Takže jdem to najezdit. Návej, draku. Dráku. To začíná bouličkama. Tady první naskakováček. Kopanec. Aha. Ty krávo, co to bylo? Hej, tak ty jsi teďka normálně utekl hrobníkovi z lopaty, kámo. Ty vole. To bylo nepříjemný. Gratuluju, šéfe. Tak tohle bylo, já už jsem ve vzduchu jsem vytahoval telefon a normálně jsem vytáčel 155, protože to bylo... Ty jsi to taky viděl? Já jsem to neviděl, já jsem měl jako dost práce, protože jsem vyletěl strašně vysoko a přepálil jsem dopadl až na placku ten nějaký. Hej, to jsou brutální kopny a jsou strašně krátký a to ono, protože ty jsi tam totiž předtím, ty jsi ho přepálil a pak jsi to srovnal rychle do toho a ten ti vyhodil doleva a šel jsi tam úplně a ještě prý, Já jsem jako si myslel, že jsou v tom stromě. Hej, já jsem taky, ten strom tam byl úplně to jsem jako vykoučkoval jako strašně. Ještě, že to takhle dobře dopadlo, dobře. Borci znova a opatrnost na prvním místě. No takže ten minulý záběr, vlastně jak Ondris to poslal tady do boku, tak tady vidíme stopu. Která vede asi 20 cm. To by to vyslalo strašně moc jako doleva. A tam jsi to nějak jako chytil a ještě jsi to stačilo takhle stočit. Ty kráso. Libový. Jdeme. Second first try, pojďte. Pojďte kluci, pojďte mi. Je fakt, že tady ta lajnička, když je suchá, tak to je hodně jako o brzdách. Tady lehká hranka, nevadí, table. Tady mě to minule poslalo. Teď jsem dal já hranku. Hop. Hopla. Jo. Takže probíhají tady posílačky, dali jsme si pár jíst na několika tady trailíkách a zastavili jsme se tady na superové pasáži. Je to vlastně ta část trailu, kde před malou chvíli tam došlo k vysazováku Ondrisova. Málem, naštěstí všechno dobře dopadlo. Ale pak už jsme si to trošku vyčistili. Začíná nám to lepit a projedeme si tady tu sérku těch skoků, oni jsou jako fakt mega technický a zároveň i zábavný, takže bychom si je mohli natočit takhle. Tak si dáme každý solo pokus, ne? Jo, pecka. Tak kdo začíná? Jedeš, Venci? Já? No. Tak jo. Pojď, pojď. Host do domu. Host má přednost. Vaša vlastně poprvé na svým e-bajku dneska, takže řekl bych křest ohněm tak trošku. Jo. Uvidíme, no. Ale zas má aplikaci a bude aspoň vědět, jak dlouho letěl, než dopadl na držku. Jo. Výborně. Yes. Pěkně, trefovačka. Boj. Pěkně. Jo, čistotka. Hezký najeto. Teď ten poslední z té série před klopou, tak on je dlouhej. Hodně dlouhej a má jako asi nejkratší dopad v historii všech dopadů. A ještě do zatáčky. A ještě hnedka z té klopky další skok, takže tady tenhle ten skok opravdu je hodně jako trefovačka. Pěkně, draku. Dobře, Venc. Hezky. Pěkně. Jede Ondris. Jedu. Přepál. Přepovačka. Hustě. Na tamtom skoku, kde byl accident, že bych mohl klidně dopadat trošku víc tam, ale úplně se toho místa štítím, tak radši ze příma. Jo, ty myslíš tady ten svůj Teď tu ryhu smrtí svoji. Jo, tak to radši dávám teďka na placku. A já jsem proto si dovolil stát tam, protože jsem přesně věděl, že tu budeš dávat jako hodně doprava. Jede na max. Šálovaná. Yes. Přepal. Hezky. Oh. Jak jel, Venci? Mně je dobře. Vedrom. Říkám, jak jel? Mně je dobře. Dobře. Jako poslal jsem tady někde důraz, že? Tak, to se musí. Já mám problém totiž, když jsou skoky, tak brzdit na každý skok je vždycky jako psychický, no jasný, no. Psychický trýznění, protože ty bys to chtěl posílat dál, vejš, rychleji, ale ty musíš tady to brzdit. Takže tuším, že na tom tvým epickým skoku jsem tam dal jako totální jako... Dorázek, no. To já taky, ale jak jsem to dal na placáka. Jo, mimochodem, začíná pršet, super. A my bychom se mohli zkusit posunout o spod dál. Jo. Držte to přízemí a budu brzdit, všude budu brzdit. Ty skoky jsou totiž dost jako krátky a jsou teda pekelně na kopli. Jo, tak to byla dobrá trefovačka. Hoho! Dobře. Máme pařezový skok. Aha, Ondris tady odbočuje, nová varianta trailu. Jo! Olalala! Ty krása. Jsou to tam jako hodně na morál trefovačky, no. Tady je nějaká ještě pokračování. A tady se vynořila lehká hrozbice, boys. Jo. Tak přesunuli jsme se k dalšímu spotu a už jsme to tady dneska trošku jako očuchávali. A je to hrozba, pojďte se podívat, co je tady za úplně fantastickou featureu. Je to normálně, jako nebál bych se to nazvat, je to normální kanion. Jo, jako hrozí to, no. Je to vlastně i tím, jak je tam ta díra brutální pod tím, tak to hrozí. Já si myslím, že dneska jsme nalítali super technickou lineu na e-bajcích. Venc měl svoje kolo jako skoro poprvé v rukách, takže si myslím, že je hodně jako libový. A dneska bychom to mohli prostě zavřít, kdyby se nám povedl tady ten jako přes kanion gap. Lajna samozřejmě pokračuje, tu bych si nechal na nějaký další videjko, třeba na endurkách nebo tak. Přesně. Protože není malá, pokračuje tam docela solidníma kopnama. A stálo by za to tomu věnovat potom jako i víc času. Přesně tak, to znamená, ještě teda nevíme s jistotou, jestli tohle to půjde, ale řekli jsme si, že to dneska tady zkusíme a tím bychom to mohli dneska utnout, protože si myslím, že se jako přiklání den a už to máme taky dost naježdíno. Jo. A já vyhlašuju, pojď si odběr za to, když nám všem se to povede poslat. Tak počkej. Neříkám doletět, jenom poslat. Poslat, jo, takže ne. Hele, tak já se jdu ještě podívat z druhé strany. Jako odhadem si myslím, že tady máme nějakých 8 metrů k té kládě. Jako 8 metrů ke kládě, každopádně té klády je tam metr nebo metr a půl, jako jsou vystlany klády, takže to chceš asi poslat jako za ně. Čumí přímo na tebe, no. Já se jdu ještě podívat tam na druhou stranu, každopádně pojď si odběr, jako souhlasím, no, takže pokud to my tři naskáčeme dneska, tady tenhle ten kanion gap, tak jo, bychom si teoreticky mohli zasloužit od našich diváků, kteří nás neodebírají, pojď si odběr. Takže kluci stojí na odrazu a tady máme díru a tady je vlastně začátek toho dopadu. Jako za mě hlavně obrovský respekt stavitelům tady toho trailu, je neskutečný, jak je to tady jako perfektně vymazlený a tohle to je jako si myslím, že na lokální poměry hodně jako pěkná věc. Jo, souhlas. A je dost hrozivá. No a tady vlastně člověk dopadne a hned po dopadu nějakých tady 6-7 metrů na něho čeká brutální kikr do zatáčky a další takový jako 7metrový docela nakoplej skok, který si ale necháme na příště už. Tak jo, kdo jede prvá? Kdo jede prvá? Já mám řešení. Jaký? Vaša je poprvé na novém kole. Aha. Já pořád ještě dojíždím jako zranění kolene, aha, takže musím být opatrný, takže jasně, si myslím, že logicky. Takže logicky já. Ondris posílá první pokus. Moc hezký. Díky za demokratické hlasování. Tak jo, jdeme na to. Tady zavazí nějaká černá mamba. Kluci mě vyslali ku zkušebního králíka. Tak snad to tam napadá. Možná? Tak pome, heci. Tak pojď, draku. Dobře. Dobře. Co to bylo za zvuk? Nevím. Asi doraz, že co? Ne, to byla kláda. Kláda? Ale... Jak... Jo, jo. Hustě. Já jsem jako na tom odrazu neměl do poslední chvíle shine, jestli jsou rychlej nebo pomalej. Aha. A on je to totiž, ono se to nezdá, ale je to jako dost i step down, že no, jako fakt letíš i jako dolů, nejenom jako přes tu rokli. Takže tam ono tě to jako pošle a pak ale máš takový pocit, že seš hodně nad tím, tak to tak jako zašlápneš, abys to, protože kdybys třeba dal bunny hop nahoře, no, tak to přeletíš úplně strašně, jo, že to je takové jako fakt, jako až jako na skopírování. Jo, trošku. Jo, rozumím. Takže ale... vůbec, jako normálně se rozjet a na tom odrazu to nechat jenom letět, žádný jako odraz. No každopádně obrovský respekt, přátelé, palte tam lajky, protože Ondris poslal tady ten šílený canyon gap, no. Jako já popravdě, jak se rozjížděl, tak jako mě mají vylítla tepovka, protože no to hrozí jako ten, v reálu ta rychlost, a to kolo jak jede a to proševelí to kolem tebe a najednou na dopadu slyšíš kládu, jako, to je jako hrozně hustý. Jo, já jsem asi nějakou tu kládu tam. Jo, asi tam jenom zabrzdím předtím teďka, no. Chci totiž zjistit, jak rychle, mě furt nějak nevychází ta rychlost, ale uvidíme. Takže pouštím, klopka. No, ale bez brzdy, no. Přece jenom vždycky je lepší přeletět, než nedoletět, kor tady. No. Klopka, step down, nechat to jet. Hop, dobrý. Jdem na věc, Soši. Ahaha. Yes. Chill, pěkně. Joho. Dobrý průlet. Hustý. Jo, hej, tady on je to superově postavený, protože tady máš hrozně jako, že ty to posíláš za klády, ale i kdyby prostě bylo metr kratší, tak pořád trfíš klády, ale ono psychicky totiž jako počítáš s tou zemí až, víš, takže máš takovej jako metrovej prostě zichr, no. A hej, já jsem dopadl přesně za kládu, jako. Ale ono, jako... i když dopadneš třeba metr jako ještě dál, tak to furt ještě nevadí, jako. Jo, jako brzdička úplně v pohodě. Tak jedu. Pojď si, Vajdo. Takže 2/3 pojď si odběr challenge máme za sebou, teďka pojede Vaša a samozřejmě pokud to Vaša vyšle, což věřím, že jo, tak samozřejmě i YouTubeový kanál Vašek Kolář si taky zaslouží samozřejmě odběry. To rozhodně. Jo, a zapni si tu aplikaci, chcem vidět, jak je to dlouhý ten skok. Ježíš, já jsem myslel, že nedobrzdíš. Jo, ale... Tak ven zdal málem drop dolů. Já úplně, jak jsem přes řídka napíchl se tam na to kláně. Ježiši. Vaša jede. Dobře. Jej! Pěkně. Ale dobrý. Krásná prácička, díky, draku. Díky. Alta! Pojď si odběr pro oba kanály je doma. Přesně tak, přátelé, splnili jsme podmínky rubriky Pojď si odběr, takže na náš kanál, pokud nás neodebíráte, tak tam pošlete pár odběrů, pokud ještě nemáte. A Vašek Kolář, YouTubeový kanál vaši, samozřejmě taky zaslouží nějaký odběry. Děkuju, kluci. No a já si myslím, že když jsme to tady teďka tak pěkně skončili, tak bychom měli někdy vytáhnout zase tady tu trojitou sestavu na endurkách a dojet tu lineu do konce. Hej, přesně tak, přesně, protože tady, jestli se nemýlím, tak tady ještě kolik skoků? Myslím si, že 7 minimálně. No. Dobrý, no, dobrý. Takže co skok to video další. Jo. Tak dnešní video máme za sebou. Bang! Myslím si, že jsme to zakončili na shodil dolů. Máme co slavit, což je paráda. Napište nám určitě nějaký koment, jak se vám to líbilo. Čí kolo myslíte, že bylo nejlepší. Určitě taky mrkněte na náš merch, na náš i samozřejmě na Vaškův a tak. Naše edice Shirt All Day je pořád ještě pár kousků je k dispozici. Každopádně dnešní ježdění, já si myslím, že jsme si to užili perfektně a jak už jsme říkali před chvílí, tak si myslím, že se semka v té sestavě ve třech vrátíme třeba na endurových kolech, necháme Elektra doma, ale budeme mít za úkol vlastně doskákat celou tu horzivou lineu. A myslím si, že zase se trošku zapotíme, trošku nervíky, trochu rivalita a bude to fajn. Takže určitě nám dejte vědět, jestli se vám tohleto video líbilo a jsme moc rádi, že jste se koukali až semka do konce. Yes. Pokud se vám líbí to, co děláme, tak nám dejte like, koment a odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme dál! Versus Cannondale under pressure, working on the plot.